Vítám vás u nejnovějšího dílu Page of Game. V dnešním díle se podíváme na hru Daikatana. Myslím, že to tak vyslovuje Daikatana. Daikatana? Daikatana. Asi tak. Tak nějak. Po téhle hře jsem si přečet vlastně v pátek na bonus webu. Ve náhodou tam byl článek o Johnu Romerovi. A že neplánuje udělat další No tam někdo si plánuje něco dalšího, onže nechce další projekt, jako byla Daikatana. Tak jsem se začal pít, co je to Daikatana. Zjistil jsem, že to byla hra z roku 2000. A že to byla hra, na který pracoval on sám. A vzhledem k tomu, že je to jeden z zakladatelů ID Software a celého Doomu, tak mi napadlo, že to zkusím, protože to nemůže být tak špatný, jak to vypadá. Pročetl jsem si hodnocení, recenzi a celá hra dostala pouhých 30%. To mě asi mělo varovat. Když jsem si říkal, zkusím to, jaký to bude. Hra se začala vytvářet hned vlastně hned po vydání Quake jedničky snad. Takže používala Quake 1 engine, ale v průběhu času a vývoje se doba posunula, tak to předpracovali na Quake 2 engine. No a potom na konec, když to měl vyjít, tak už běžel Quake 3 Engine. Quake 3 Arena, aby jsme byli přesný. Takže na to už to nepřepracovávali, protože už tak byli docela ve skluzu. No a vytvořili teda tuhletu hru, která má podle mě nejotravnější načítání všech dob. Opravdu ten loading, kdy každá ta tečka kliká. Pokud se dá to načítá rychle, na počítač, jak to jde. Ale když se na hru pustíte nějak špatně, dostane se na čistý dělá klik u každého. To už stojí na nervy. Pak jsem si četl, že první úrovně jsou hrozný, no a čekal jsem, že to bude lepší, než to bylo. Opravdu prvních pár úrovní, které procházíte, jsou tmavý. Všechno to je tmavý, všechno je to dozelená, všechno je to divný, není to hezký, špatně se to kouká. Ke všemu napovázou robotický komáři. Ale komár, robotický, dejme tomu jako nepřítel. Ale ten zvuk, ten naprosto přesný zvuk komára, vás furt nutí se otáčet, jestli nemáte v pokoji komára, který vás přesežne, protože hra vás opravdu nechytá. Do toho povázou malý robotický žáby. Protože jako, nepsátelé za začátek žáby a komáři, no jo. Robotický pro to jsem zapomněl, první, je to jakoby, že jsou to čtyři části, čtyři části rozdělá ta hra. A ta první má být futuristický Japonsko 25. století. A potěž pán Bůh, jestli v 25. století budou pomáhat, který vás jsou schopný odhůdat k smrti. Nebo žáby, který vás od nohou přežerou, a že to vás rozbije vůbec nic. Pak bych se mě podíval do Antičky Ozecké, do Suriky Norska a do San Francisco dnešního dne, že asi San Francisco roku 2000. Tak nějaký. San Francisco 90. Ta hra mě tak nebavila a je zároveň tak zvláštně vytvořená, že mě to donutilo jít třikrát odinstalovat a třikrát nainstalovat, abych chtěl vůbec se dohrál tak, kam jsem se dohrál. A popravdě jsem se neprohrál ani tou první částí, protože nevím, bylo to na mě moc tahle hra. Hrál jsem pár špatných her, ale tohle to zatím bylo asi nejhorší. No. Na této hře mě prostě nezaujalo vůbec nic. Zbraně, nic. Úrovně, barvy, nepřátelé, hudba, ne. Naprosto vůbec nic.
pak je tam pěkná věc, jako, co tam chtěli začlenit, to bylo jako příběh a cutscény. Jo, to je dobrý nápad. Ovšem, postavičky skvětě dne, který nemají žádnou mimiku, ale jenom tam 14 players, to je dobrý nějaký dialog. Dobře, no, tak to asi není úplně ideální, to se moc nepovedlo. Já nechci být na tu hru úplně negativní, ale opravdu jsem nic pozitivního nenašel, proto mě to úplně překvapuje, protože většinou se i na těch špatných hrách dá najít něco dobrýho a... Ale tady na týhle asi... Tady na týhle, jo, je pár dobrých věcí. A tedy za některých úrovní. Protože John Romero se zabýval vlastně tímhletím plánování těch úrovní hlavně. A těmi budou vypadat a některý jsou fakt povedený. Ale pak jsou ty na začátku, který vás to naprosto odradí prostě. Když je špatná, ošklivá, tak jako nemáte tendenci to hrát dál. Pak já mám nemožnost ukládat, protože se ukládá nějakýma savama. Pak samozřejmě tam je ta věc jako v Quake 2, že máte loadingy mezi jednotlivýma částma úrovně. Prostě, za který jsem byl rád, kdyby tam nebylo to otravné klapání. Já když aspoň neuděláte svou úroveň úplně od začátku, ale od toho loadingu posledního většinou. No. Jo, každá z těch čtyř částí má mít své vlastní zbraně a bohužel to jsem se nevěřil, protože jsem se neprohrál ani tou první. Takže tahle recenze je taková jako, co vážně čerpám z recenzí jiných lidí a z toho, co jsem viděl. A to je asi k Daikatáně všechno, no. Tahle ta hra prostě tahle ta hra nic nepřináší. Tahle ta hra je hra, který se asi vyhněte, no. Jako pokus to byl zajímavý, ale nevyšel a bohužel, no. Takže já vám ukážu asi nejhezčí, co z Daikatany, a to je trailer na to z roku 98 a hra z roku 2000, myslím. Takže to je asi všechno, no. Jediná srovnatelná hra v dnešní době, od kterých jsem něco čekal a takhle, tak je Duke Nukem Forever. Ovšem, to je tak všechno, no. Takže díky za sledování tohoto dílu, který asi nebyl úplně nejideálnější. A doufám, že u dalšího dílu se pobavíme víc a najdeme nějakou mnohem lepší hru, na kterou se budeme moc všichni těšit. Takže na shledanou u dalšího dílu.